Další ze zajímavých výstav zařazených do programu Evropského hlavního města kultury nyní probíhá v industriálním prostoru DEPA 2015. Jde o výstavu volného umění a designu Identita. Akce má podtitul, který pochází z pera Milana Kundery a velmi dobře vystihuje tematické zaměření tohoto projektu. Člověk je právě tím víc sebou samým, tím více individualitou, že má sílu, fantazii a inteligenci se proměňovat. Celá výstava vznikla na základě takzvané otevřené výzvy, open call, jak tady na Plzeňské fakultě designu a umění Ladislava Suttnera, tak v Jeruzalémě na Bezalel Academy. Vlastně se mohl se přihlásit kdokoliv, mohli to být studenti, absolventi, někdo, kdo školou prošel například při nějaké stáži a má na ní nějaké dobré kontakty. Na výstavě najdete video art, video performance, modní tvorbu, fotografie, ilustrace, objekty. Mladí plzeňští a jeruzalémští umělci prezentují své osobní pohledy na život, zabývají se svojí identitou. Jak podle vás uchopují jeruzalémští umělci a plzeňští umělci podobné téma? Je tam rozdíl? Je tam určitě rozdíl. Na první pohled, co mě trklo, bylo to, že jeruzalémští umělci jsou v něčem mnohem konkrétnější. Na rozdíl od těch plzeňských, který představovali nebo přihlásili díla mnohem abstraktnějšího rázu. Na druhou stranu tadyhle to spojení právě jde krásně dohromady, že potom ty díla spolu můžou komunikovat velmi dobře. Příkladem jsou fotografie Martina Procházky, který záměrně své modelce zakrýval obličej. Pracoval vlastně se skrytou identitou a podobný přístup můžeme vidět u fotografa Ofira Baraka z Jeruzaléma. Fotil na ulicích Jeruzaléma v ortodoxní čtvrti a záměrně vlastně objektům, lidem nechával zakrytou tvář rozmazanou nebo fotil z úhlu, kde není viditelná, aby vlastně ta identita zůstala skrytá a taková tajemná a člověk si tam může doplnit nějaké svoje pocity, dojmy, energie a podobně. 30 vystavujících uměleckých osobností je přehlídkou pohledů a uměleckého vyjádření mladé nastupující umělecké generace dvou odlišných kultur. Z Jeruzaléma přijedou některé výrazné osobnosti, aby tady představili svoji tvorbu. 19. června to bude Adi Iyair, ta povede textilní workshop. Na 20. června je pak připravena modní přehlídka. Program proběhne v rámci festivalu Days of Jerusalem. Tvorbu plzeňských a jeruzalémských umělců můžete v DEPU 2015 v Plzni shlédnout až do 25. června. Pro televizi Plzeňská jednička Marcela Durasová.